pátek 8. listopadu se za umělého osvětlení u domova seniorů Drachtínka konal poslední cyklistický závod letošní sezóny na Hlinecku pod názvem Poslední sport 2019. Atraktivní večerní silniční kritérium na netradiční trati uspořádali opět pořadatelé z CK MTB Maraton Hlinsko. Na okruhu 500 metrů bojovali závodníci obory do celkového hodnocení při každém z mnoha průjezdů cílovým koridorem. Díky tomuto pojetí nebyla nouze o moc hezké sportovní souboje a zážitky. Nejvíce bodů získal a vítězem se stal Michal Pradáč z CKMTB Marathon, na druhém místě skončil Pavel Svoboda starší z Vocolek Cycling Team a místo třetí vybojoval Karel Křivanec z Bike Freaks z Holice. Poslední sport 2019 byl symbolickou tečkou nejen pro závodníky, ale i pro pořadatele z CKMTB Marathon v čele s Petrem Svobodou, kteří si určitě také rádi po organizačně náročné sezóně odpočinou.